Chtěl bych vám představit model Beta 1400. Je to kopie velmi úspěšného EasyStaru. Oproti EasyStaru má zvětšené rozpětí, je delší, je nepatrně těžší. Jinak, kdo zná EasyStara, tak vidí, že je to opravdu kopie Beta. Na rozdíl od EasyStaru je osazená střídavým elektromotorem. Magnetický uzávěr kabiny. Prostorný trup. Na rozdíl od EasyStaru Beta má ovládaná křidílka v základu. Ovládání výškového kormidla, směrového kormidla, lanovody jsou vedeny bokem. Původní vrtule 5x4 s touto vrtulí byl naměřený odběr 130 W. Nahradil jsem ji vrtulí APC 6x4. S touhle vrtulí se výkon zvednul na 170 W. Regulátor ani motor se nehřejou. K Betě je dodáván suchý zip, který můžete zajistit akumulátor v trupu. Já jsem to vyřešil, udělal jsem si kaslík na baterku, který přesně pasuje do trupu. Do něj se zasune baterie. Tak, tohle to bylo původně nalepený v čumáku tavnou pistolí, takže to byl asi jeden z větších problémů, jak tohleto dostat bez poškození. Povedlo se. Takže baterie je umístěná na svém místě. Připojíme wattmetr. Takže vlastně jediný problém, který jsem na tomhletom modelu pozoroval po vybalení z krabice, bylo zkroucené výškové kormidlo, takže pomohlo nahřátí, výškovku jsem překroutil tak, jak má být. Další, co se mi nelíbilo, nalepený závaží v čumáku, který se musel vytrhnout. Sem tam je potřeba kápnout kapku lepidla, protože, jak je vidět, obě poloviny trupu nejsou až tak dokonale slepený k sobě.
A to je asi tak všechno, co bych tomu letadlu vytknul, jinak letový projev je stejně tak jako u EasyStaru úžasný. Beta 14 je schopná základní akrobacie s baterií tříčlánkovou 2200. Není problém ve vzduchu vydržet kolem 40 minut. Zkoušel jsem ho teď o víkendu, kdy nebylo zrovna příznivé počasí, a po více jak 35 minutách jsem přistával jenom proto, že mně už byla zima. Beta teda nejevila žádný známky únavy, takže by určitě s touhletou baterkou vydržela i díl. Takže asi pokud bude termika, asi nebude vůbec problém vydržet 3/4 hodiny a více ve vzduchu. Ještě dodám, že Beta už je od výrobce polepená. Z toho já jsem třeba moc nadšený nebyl, ale když už to tam je, tak to tam nechám. No a to je asi tak všechno k tomuhletomu modelu. Když to opravdu shrnu, tak pokud by se podařilo Betu trošičku líp složit do té krabice, aby se neskroutily jednotlivý díly. U mě teda byla skroucená pouze výškovka, jinak křídlo i trup byly v bezvadném stavu, tak se tomu letadlu nedá nic vytknout. Opakuji, letový projev je opravdu výborný, takže si myslím, že tady další letadlo za rozumný peníz pro začínající modeláře, a v podstatě já jsem si ho pořídil proto, abych měl pohodový letadlo, a tenhle ten model to dokonale splnil.